Už je to tady, nemusím už drhnout, už se můžu u nás doma do něčeho vrhnout. Už je to tady, nejedno znám řemeslo, rozjedu to, divil bych se, kdyby mi to neneslo. Vítám vás u receptáře pro podnikavé. Jestli nás sledujete v sobotu, pak pěkný víkend. Jestli v neděli, tak hezký zbytek víkendu. A jestli v pondělí nebo v úterý, pak úspěšné pracovní dny. Vidíte, že Česká televize se snaží, aby dobré nápady nezapadly a aby se v každém případě dostaly na správnou adresu. Ale jestli vaši známí přece jenom některé z těch třech opakování minou, pak vám nabízíme stručné informace z našeho telefonního informačního servisu. Máme v Praze číslo 110 a v Brně 117. Kdo má doma starou tonetku, nerad se s ní loučí. Ale je jen málo řemeslníků, kteří ji dovedou opravit. My jsme našli jednoho, pro kterého je to koníček. Do dob letních dovolených je ještě hodně času, ale určitě oceníte nápad, který vám umožní používat elektrické spotřebiče v automobilu nebo přívěsu. Bude to ve 32. minutě. Ještě předtím se podíváme na příklad spolupráce našich soukromníků se zahraničními firmami. A o živnostenských listech a jedné novince kolem nich si pohovoříme ve 24. minutě. A taky vám představíme obchodníky, kteří podnikají jenom když nejsou v práci nebo na vandru. Otevřeme pár balíků z vaší každodenní pošty, protože to jsou většinou zásilky inspirující. Taky se podíváme do podniku, který jsme vám chtěli představit jako podnik prosperující. Než jsme se k tomu dostali, prádelna v jedné pražské ulici s podnikáním skončila. Povíme si, proč se špinavé prádlo nepere. Řemeslníky, ale také kutily, bude určitě zajímat pozvánka na akci, která je určena právě jim. Poskytneme v 10. minutě pár informací o druhém ročníku výstavy nářadí a stroje. Loni byl zahájen dvouletý projekt na podporu investic, který pod záštitou OSN u nás zabezpečuje Svaz průmyslu České republiky. A protože se domníváme, že mnoho podnikatelů o existenci tohoto zajímavého spolupracovníka neví, pozvali jsme do studia pana Pavla Dzidu, který bude tak laskav a odpoví na několik otázek, které se týkají projektu ONIDO. Tak především, co vlastně ten projekt může podnikatelům konkrétně nabídnout? No, projekt má za cíl dotáhnout do naší republiky investice ze západu, a to za pomoci Organizace pro průmyslový rozvoj při OSN, který je řešitelem toho projektu. My jsme řešitelem v České republice jako Svaz průmyslu České republiky. Co těm podnikatelům můžete tedy konkrétně nabídnout? Se ptám po druhé. To znamená, že podnikatel, který má zajímavý podnikatelský záměr a chce na tento záměr mít spolupracovníka ze zahraničí, tak se přihlásí do tohoto projektu. My mu dáme určité instrukce, co má udělat. Ano. A tento projekt pošleme do zahraničí, do speciálních kanceláří UNIDO, který vyhledávají zahraničního partnera na ten příslušný projekt. Kde ta instituce sídlí? Instituce sídlí ve Vídni, má svoje ústředí, jinak kanceláře, které vyhledávají tyto partnery, jsou prakticky v celé západní Evropě, v zámoří jsou ve Spojených státech, v Japonsku a v Jižní Koreji. Netýká se ten projekt jenom těch velkých podniků. My oslovujeme především drobné a střední podnikatele naším pořadem. Tento projekt, nebo tyto projekty, mají mít investice takzvané středně velké, to znamená do 5 milionů dolarů, a to zejména pro malé a střední podniky, protože předpokládáme, že velké podniky mají již vybudované zařízení, mají personální vybavení k tomu, aby si našli svého partnera, kdežto ty malé podniky a začínající podnikatelé to nemají, a k tomu má dopomoct tento program. Můžete nám třeba uvést nějaký konkrétní příklad, komu jste už takhle zabezpečili kontakt se zahraničím? Projekt teprve začíná, ale již máme přes 15
zpracovaných projektů, které jsme poslali do zahraničí, a zájemců se již nám dnes přihlásilo přes 130, které vypracovávají projekty. Já se domnívám, že po tom dnešním vysílání se přihlásí další stovky podnikatelů, kteří hledají spolupráci v zahraničí. My dneska budeme dokonce zase hovořit o jiné zahraniční firmě, která hledá spolupráci u nás v Čechách. Ale jak to konkrétně, to přihlášení se k tomuto projektu má vypadat? Kam si mají napsat, jak si mají napsat, dokdy si mají podnikatelé k vám napsat? Podnikatel se k nám přihlásí na Svaz průmyslu Praha 1 Mikulanská 7. My jim pošleme příslušné formuláře, které jsou zpracovány UDIDem. Chceme, aby to vyplnil v českém jazyce a v anglickém jazyce. My tento projekt zpracujeme a pošleme do zahraničí vyhledání toho partnera. Dokdy tak lze očekávat kladný nebo záporný výsledek? Předpokládáme, že to vyhledávání trvá zhruba 4 roku. Většina podnikatelů je dnes obchodníky, snaží se prodávat zboží. Vy jste se rozhodl půjčovat. Jak jste dostal k tomuto názoru? Takhle, já si myslím, že v dnešní době nemají lidi peníze. A z toho důvodu teda, že spíš využijí toho si zboží půjčit, než si ho koupit, aby jim pak leželo třeba doma a oni ho nevyužívali 100%. V Praze existují ještě státní půjčovny. Máte přehled o konkurenci? Státní půjčovny, pokud vím, tak byly zrušeny všechny. Takže z toho důvodu taky jsem šel do toho, z toho oboru, podnikání zrovna. Takže jste sám v Praze, myslíte? No, na půjčování sportovních potřeb sám nejsem, to jsou ještě další podnikatelé, ale na průmyslové zboží, pokud vím, tak jsem v současné době sám. Jaké zboží můžete zákazníkům nabídnout? Takhle, já nabízím vlastně 3 druhy zboží. Jsou to sportovní potřeby na léto, sportovní potřeby na zimu a průmyslové zboží. Z těch sportovních potřeb na léto bych mohl nabídnout zákazníkům stany, spacáky, kanoje, kempingový nábytek, zboží, o které je největší zájem. Potom z těch zimních sportovních potřeb jsou to převážně teda lyže, sjezdové a běžecké, boty sjezdové a běžecké, holé komplety, teda můžeme půjčovat všechno možný. A z průmyslového zboží teda převážně je největší zájem o autonabíječky, různé majské potřeby, pletací stroj třeba, jídelní soupravy, servisy, autoledničky. Vy jste to zboží museli nakoupit, to by znamená, že jste museli dost značnou částku investovat. Jak máte spočítáno, že se vám to vrátí? Takhle, naše návratnost je spočítána zhruba na dobu 3 let, po kterou ovšem musíme zboží udržovat, obnovovat, což teda pro nás znamená další náklady. Takže jako je to dost náročný. Jak jste to vypočítali? No, vyšlo nám to asi tak, že bychom měli během 3 let zboží mít obnoveno, teda nové zboží, protože v současné době používáme zboží, které se používalo již v půjčovnách, které zrušily ve státních, takže nás vyšlo podstatně levnější než zboží nové, ale samozřejmě máme zboží i, které jsme koupili už v současné době jako nové, takže můžeme nabídnout zákazníkům lyže třeba to pro děti v levnějších kategoriích a pak můžeme nabídnout zákazníkům i lyže luxusní, třeba značky Dynamic, svázaný Marker, které si půjčují převážně teda náročnější zákazníci. Jak jste vypočítali tu cenu? Cena se počítá zhruba 1% z pořizovací maloobchodní ceny, čímž teda vyjde určitá částka, my to nabídeme zákazníkům, pakliže ta částka je přijatelná pro zákazníka, tak cenu necháme, pakliže ta cena se zdá zákazníkům vysoká, tak můžeme jít i níž. Vy v vašem oboru podstupujete jedno veliké riziko, že vám zákazník zboží nevrátí, stává se to? No, to se nám bohužel stalo dost často, převážně teda to stává u letního zboží, kdy teda zákazník si půjčí třeba stan nebo spací pytel, odjede, odcestuje prostě a zákazníka už nevidíme. Tyto případy řešíme teda právní cestou, která je jediná možná v současné době, a stává se nám teda, že máme zboží, vlastně peníze ve zboží, které nemáme. Takže tím přicházíme o tržby a dost nám komplikuje celá situace jako v podnikání. Zákazník jednou zboží nevrátí a za měsíc přijde znovu a půjčí si další zboží. No, to se u nás bohužel stát, bohu dík teda stát nemůže, protože máme udělaný teda počítačový program od našeho programátora, na kterým si evidujeme všechny zákazníky, ať už ty, co jsou v pořádku, nebo ty, co jsou problémové. Je to všechno založené na evidenci podlerných čísel, takže se nemůže stát, že by byl duplicitní třeba zákazník nebo něco takového. A vždycky, když k nám přijde zákazník,
tak poznáme, když už u nás byl, tak poznáme, o jakého zákazníka se jedná. Pakliže s ním byly problémy, nebo zboží nevracel, nebo vracel ho opožděně, nebo v nějakém nepořádku, tak u nás nedostane už vůbec nic. A tyhle všechny věci, které máme, tyhle data, my jsme si třeba rádi chtěli vyměňovat s ostatními funkčionama. Ale dosud se nám nepodařilo najít systém, teda, jakým způsobem to udělat. Zkoušeli jsme přes faxové karty nebo přes telefonní síť, ale ta bohužel teda ještě není tak dokonalá, aby to mohlo fungovat všechno tohle ještě. Na jaře se chystá celá řada zajímavých výstav a akcí pro řemeslníky, stavebníky, živnostníky. Rád bych třeba upozornil na litoměřickou výstavu Můj dům, můj hrad. Bude zajímat vás, kdo chcete opravovat nebo stavět. Ale bude také zajímavá výstava Hobby 93, na které se významně podílí receptář v Českých Budějovicích. To bude koncem května. Začátkem června se chystá výstava Nářadí a nástroje, její druhý ročník, kterou ve spolupráci s Ministerstvem průmyslu a obchodu České republiky připravuje firma Agnar. Inženýr Jaroslav Kuchař je ředitelem této firmy a přišel, aby nás informoval o tom, jak ta výstava bude vypadat a proč se na ní máme docela jistě přijít podívat. Povídejte, pane inženýře. Výstava vznikla v loni tou myšlenkou, abychom pomohli výrobcům nářadí, to je obor, abychom pomohli zaplnit volné kapacity našich nářaděven, které se uvolňovaly díky teda tomu rozpadu trhu. A ta myšlenka byla taková, že jsme si řekli, že bychom vytvořili vlastně první výstavu nástrojů a nářadí, která dosud nebyla. A v rámci československých tradic, které tato obor byl velice známý v Československu a pořád je funkční, a vzhledem k tomu, že jde o práci, kde je velký podíl živé síly, že se prodává práce, nikoliv materiál, tak jsme se pokusili udělat vloni tu první výstavu v Paláci kultury. Výstava probíhala 13. až 15. května, jmenovala se Nástroje a nářadí 92. A jak to měla výsledek? A výsledek měla překvapující, přišlo jak ze zahraničí, kde byla inzerována, tak z naší republiky hodně účastníků. A šlo teda, ten cíl výstavy se potom vytvářel během vlastně průběhu, že nešlo jenom o nějakou prodejní nebo ukázkovou výstavu, ale že šlo o výstavu kooperační, abychom získali kooperace mezi sebou jednak nářaďoven, zaplnili kapacity a jednak s tou mezinárodní účastí. Čili vzhledem k tomu, že tato výstava měla úspěch, a jak ze strany naší, tak ze strany zahraniční, kde to bylo publikováno ven, tak jsme na základě toho jsme udělali další akci na podzim s obchodní komorou Bochum, kde jsme představovali naše podnikatele vůči německým podnikatelům. A tam jsme, to bylo také úspěšné, získali tam naši podnikatele kooperace, přímé kontakty. A na základě tohoto doporučení jsme se rozhodli, že vlastně uděláme novou tradici a že bychom pokračovali i letos. Řekněte mi, jak ta výstava bude vypadat? Bude prodejní, kontraktační, nebo jak si představujete ten její obsah? Po těch zkušenostech z loňského roku bychom chtěli samozřejmě, že bude prodejní, že teda bude kontraktační, ale my bychom kladli hlavní důraz na to, abychom tu výstavu udělali jako kooperační burzu. Aby teda podnikatelé, kteří na tu výstavu přijdou, jak vystavovat, tak jako návštěvníci, aby měli šanci nabídnout buď své kapacity, svoje umění, své technologie, jak zahraničním návštěvníkům, tak našim návštěvníkům. A protože nemáme přehled o podnikatelích malých a nově vznikajících, kterých je mnoho v současné době, tak bychom jim chtěli nabídnout, aby se na výstavu přišli podívat a aby přímo na té výstavě buď jako vystavovatelé, což je možné, anebo jako návštěvníci a do té kooperační burze domluvit spolupráci. A co pro to mají podnikatelé konkrétně udělat? Stačí, když se nám ozvou, buď dopisem nebo telefaxem, a my jim zpětně oznámíme podrobnější podmínky a mluvíme se. Můžete nám povědět, co vás přinutilo vlastně vyvěsit tady tu ceduli? Já jsem slyšel, že zákazníků jste měli dost. Zákazníků bylo dost. V letošním roce, když jsme otevřeli 1.6., tak jsme dali mnoho inzerátů, i cedulky jsme rozesílali.
Přinutilo nás zavířit k tomu, že to je v podstatě velice energeticky náročný. Já mám tady povolený příkon 64 kW a v podstatě platit si 2,97 za 1 kW při takové spotřebě je velice náročné. A druhá věc byla ta, že jsme nemohli sehnat takový potřebný počet lidí, takových kvalitních lidí, kteří by byli ochotní a lojálně s firmou spolupracovat. Vystřídali jsme strašnou sílu lidí. Došlo i k tomu, že v podstatě se ztrácely peníze z pokladny, že v podstatě byly černé zakázky, které se tady dávaly. Prostě nešlo to udržet, jednak teda z energetického hlediska, a jinak z toho, že teda jsme nesehnali potřebný pracovníky, kteří by tady pracovali. A já jsem slyšel, že ty poslední pracovnice si chtěli tu prádelnu pronajmout. Jedna paní od nás, která od nás odešla, řekla, že by si to vzala do ekonomického pronájmu, tuto prádelnu. Ovšem, usmáli jsme se jenom nad tím, ale v podstatě nic z toho nebylo. Co z toho bude dál? Zatím nevíme, vzhledem k tomu, že jsme tento dům koupili kvůli této prádelně a nemáme už další peníze, aby jsme teda mohli sami si tady něco zřídit. Tento prostor pronajmeme a budeme teda čerpat peněz, který bude za pronájem. A tak lidi z Pražských Vinohrad musí hledat novou prádelnu, protože tohle všechno už není pravda. Budou potřebovat hodně štěstí, aby ji objevili. Ono se totiž asi podnikání v oblasti těch nejpotřebnějších služeb nevyplácí. A tak budeme mít v centru města samé butiky, cestovní kanceláře, bary a sex shopy. A práci budeme sami, až se vrátíme z baru. Často citujeme z dopisu našich diváků, kteří hledají nějaký ten šikovný výrobek na trhu a nemohou ho najít. A tak nám píšou, abychom se pokusili sdělit veřejně, že něco takového by měl nějaký začínající podnikatel vyrábět. Když jsem například o Vánocích citoval z dopisu jednoho diváka, který hledal protiskluzový nástavec na hůl, tak jsem samozřejmě nemohl vědět, že za pár týdnů přijde dopis ze Sdružení tělesně postižených z Kolína, kteří nám napsali, že není třeba takového výrobce objevovat, když existuje. Tohle je protiskluzový nástavec na hole, který je běžně v Kolíně k dostání. No pravděpodobně to, co je v Kolíně, není v místech, kde žije náš divák. A podobné je to například s výrobky pro malíře. Vzpomínáte si, jedna z divaček pro svého manžela, malíře pokojů, nás žádala, abychom zveřejnili problém, že nejsou kovové stříkačky a také špachtle pro malíře. Už se ozvali výrobci těch kovových stříkaček, že to běžně vyrábějí. Ozval se i třeba pan Jaroslav Kubíček z Tachova a poslal nám tuhletu šikovnou malířskou špachtli, stěrku. Jak je vidět, o tom našem trhu toho mnoho nevíme a to, co je v jednom místě, nebývá v místě druhém a s tou distribucí budou ještě nějaký čas problémy. Ale jsou výrobky, které jste nikdy neviděli, které nám naši diváci posílají a které by stálo za to začít vyrábět. Třeba pan Pavel Pilbauer ze Štětí vymyslel takovéhle šikovné kleště, které jsou jak kleštěmi, tak kladívkem. Tady je M8 a M10. Má to pro domácnost, pro kutily nebo pro aranžéry spoustu výhod a my děkujeme panu Pilbaurovi ze Štětí, že nám ty kleště poslal. A pak si na nás také vzpomněl v Popradu pan Otto Repr, který si zavzpomínal na doby, kdy chodil do kavárny a četl tam časopisy a noviny umístěné v takovém šikovném dřevěném rámu. Ano, to tehdy bývalo. Noviny, časopisy byly takhle napjaty a když jste je četli jako desátí v pořadí, tak byly pořád ještě ke čtení. Dneska tohle zcela z kaváren, restaurací a z vináren zmizelo a my jsme rádi, že nám to pan Repr poslal, protože to by se tam zcela jistě vrátit měl, co říkáte. No a pak pro vás máme ještě jeden zajímavý nápad. Co byste řekli, kdybychom společně navštívili takovou večerku pro Trumpy? Sehnuli jsme hlavu, abychom navštívili podnikatele, pro něž je podnikání koníčkem. Takové jsme v receptáři ještě neměli. Jak k tomu všemu došlo? Já bych řekl asi takhle. Každý, kdo léta trampuje, tak nahromadí spoustu věcí, které už časem zjistí, že třeba nejsou k ničemu.
A tak jsem zkoušel, nebo jsme zkoušeli tady s Jirkou občas tyhle přebytky nabízet zase někomu, komu by ještě pomohli, různě po burzách, v bleších trzích a tak. No a když Jirkovu Tchánovi vrátili barák, tak za mnou přišel a říkal, hele, tam dole je taková prázdná ve sklepě místnost, kdybychom si to dali do pořádku, co z toho udělat takhle krámek s tremskou veteší a nemuseli bychom už nikde mrznout a moknout někde za stolkama a takhle. Tak jsme o tom chvíli diskutovali a jsem říkal, no tak to zkusíme. Zkusili jste to, jenomže tohle, to, co tady máte, to jste neschromáždili za dobu svého trampování, kde scháníte teď zboží a jaký sortiment můžete vlastně trampům nabídnout? No, z začátku to tak bylo, že jsme doopravdy přinesli ty přebytky, které jsme měli doma. A teďka to zboží víceméně nám nosí už zákazníci, který, ať je to nový zboží, ať je to starý zboží, tak všechno nosí už oni, nebo většinu nosí oni, něco scháníme tím způsobem, že různý skladech CO, který jsou dneska už rušený, zboží z různých, bych řekl, bazarů. Jak to všechno zvládáte? Máte své zaměstnání, máte svého koníčka, což je tramping. Dá se to všechno zvládnout? No tak zvládnout se to dá, ale je fakt, že už někdy člověk, jak se říká, teda padá na hubu. Máte čas ještě jezdit do přírody, jezdit na trampy, na vandry? No přiznám se, že v tomhle posledním roce, co jsme se věnovali obchodu, tak jsme toho moc nenatrampovali. Jak máte otevřeno? Máme otevřeno pondělí, úterý, středa, čtvrtek od 4 do 8, protože v pátek každý slušný člověk jede na tramp. Zkusili jste někdy otevřít na sobotu a na neděli? Zkusili jsme to ze začátku, hlavně teda přes léto, ale jako výsledek nebyl takový, jak jsme předpokládali. Protože lidi už si navykli, že je tady otevřeno to pondělí a čtvrtek od 4 a prostě dřív vám nepřijdou, hleda náhodnej chodec, který jde kolem a všimne si, že je otevřeno. Takže tyhle ty dny jste zrušili a jezdíte do přírody, takže o svého koníčka jste nepřišli. Nepřišli jste také o peníze, musím vám položit tuhle otázku, jak jste na tom finančně a jaké máte vlastně plány další podnikatelské? No, o peníze jsme nepřišli, protože vlastně to, co jsme do toho vrazili, vlastně vrážíme dál, protože to zboží, jak jsem na začátku řekl, že začínali jsme víceméně se zbožím, který jsme sem přinesli z domova, tak zboží, které přibývalo a prodávali jsme dál, tak to jsme zase obraceli do dalšího zboží. A plány máme takový, že děláme to pro radost, neděláme to pro kšeft nebo pro peníze, když taky samozřejmě. Že? Ale kdo jsou vaši zákazníci? Vracejí se vám semňáci staří kamarádi třeba? Hlavně, ale... Není už to taková jenom prodejní záležitost, je už to víceméně společenská, protože sem přicházejí lidé, které jsme někomu 15-20 let neviděli. A ty už sem chodí nakupovat, chodí sem jejich děti. Myslíte si, že zůstanete stále ve svém zaměstnání, budete mít jako koníčka tramping a že zůstanete u toho krámku? Stačíte to všechno ještě do budoucna? Tak co se mě týče, tak asi ještě nějakou dobu, jo. Co se týče vás? No, budu se snažit co nejdřív, protože je to radost. Pana doktora Mariana Šimka, ředitele živnostenského odboru Ministerstva hospodářství České republiky, jsme pozvali do receptáře především proto, abychom mu ukázali tuhle barevnou fotografii. Aha, podívejte se, pane doktore, já vám k tomu přečtu pár věc z dopisu paní Honzíkové z Blovic. Píše, že tam u nich žijí otec a syn, inženýři z plzeňské Škodovky. Otec v mládí našel zálibu v práci se dřevem, svůj rodinný dům vybavil vlastnoručně navrženým a stavěným nábytkem, své umění později přenesl i na syna a fachmani truhláři, když se dívají na ty jejich výrobky, tak říkají, něco takového už dneska nikdo neudělá, protože se domnívají, že jde o práci starých mistrů. Ten syn ukončil pracovní poměr ve Škodovce, chtěl by vyrábět takové krásné věci, takové krásné kusy, ale zákon ho donutil, aby se vyučil truhlářskému řemeslu, což mi připadá absurdní, když se dívám na ten obrázek takového krásného vykládaného kusu nábytku. Co tomu říká živnostenský zákon? Je pravda, že ten živnostenský zákon o živnostenském podnikání skutečně má spoustu vad
a proto je věcí našeho odboru, který se snaží tyto bariéry odstraňovat. Jednou z odstraňujících bariér a právě i na tento případ je adaptabilní vyhláška 525 z roku 92 o takzvané kvalifikační zkoušce nahrazující odbornou způsobilost pro některá živnostenská oprávnění. Smysl této vyhlášky totiž je v tom, že živnostenský zákon říká v paragrafu 21, že odborná způsobilost musí být tedy prokázána buď výučním listem, anebo dokladem o ukončeném výučním vzdělání, respektive o praxi. A v dalším ustanovení v paragrafu 22.1d se hovoří, že tuto odbornou způsobilost lze nahradit kvalifikační zkouškou před komisí, která je složena ze zástupců živnostenského úřadu, ze zástupců živnostenského společenstva, je-li zřízeno, a před zástupci středního odborného učiliště nebo střední odborné školy. Kterých řemesel se to týká? Tato zkouška, prosím vás, se týká všech řemeslných živností, dále některých živností vázaných a některých živností koncesovaných. My si vykládáme jednu věc, že tato zkouška vlastně umožňuje spousta podnikatelům nahradit jednak dlouholetou praxi v oboru nebo vykonávající činnost, za druhé je to vyhláška, která má vazbu na dědice, restituenty a eventuálně i na malé hostinské živnosti, které jsou provozovány po pracovní době na malých výskách a na malých vesnicích. Čili všichni tyto podnikatelé mohou od 20. listopadu 1992 se zajít informovat na příslušný okresní živnostenský úřad. Tam získají informace, kde mohou tyto kvalifikační zkoušky vykonat. Přihlásí se v tom příslušném středním odborném učilišti nebo střední odborné škole. Tato zkouška je i finančně podle zákona o cenách, tedy pro podnikatele povinnosti tedy zaplatit. A dále potom jenom je zajímavé i pro podnikatele, že pro případ teda neúspěšného vykonání tuto zkoušky mohou opakovat i několikrát. Na výstavě Dům a řemeslo se především hledali kontakty mezi zahraničními a českými podnikateli. Vy jste jednou z firem, která tady partnera našla. Povězte mi jak. Už přibližně rok jsme v kontaktu s jednou firmou na Mostecku a začínáme s výrobou plastových oken podle VECA systému. Naše spolupráce pomohla vytvořit i pracovní místa pro lidi z této oblasti. Sem na výstavu jsme přivezli i vzorky těchto dřevěných oken. Jejich výroba by mohla být zajímavá především pro drobné podnikatele. Máme spočítáno, že okno by zákazníka u vás přišlo poměrně levně. Náklady při jejich výrobě jsou velice malé. Firma nevyrábí pouze okna odpovídající vysokým technickým požadavkům. Soukromí truhláři by se určitě domluvili i na výrobě stylových dveří. Jsme rádi, že jsme našli příklad, kdy se zavedená německá firma spojila s vašimi výrobci. Ta spolupráce je výhodná jak pro výrobce, tak i pro zákazníka. A tak to má být. Pan inženýr Jiří Trnka z Prahy nám přinesl dneska do studia takovou zajímavou malou černou krabičku. Vedou od ní jenom dva kabely k 12-voltovému akumulátoru. Nic víc. A ta krabička umí věci, ani jsem nevěděl, že to krabičky dovedou. Pane inženýre, jak jste k tomu přišel? No, na začátku bylo vlastně přání naší rodiny, abychom mohli na chatě, kde nemáme zavedenou elektřinu, používat domácí spotřebiče. Tak vzniklo vlastně zadání pro mužskou část naší rodiny, aby udělala nějakou věc, která by toto dovolovala. Výsledkem té práce vlastně je tento měnič, který umožňuje stejnosměrný proud 12-voltové baterie přeměnit na střídavý proud 220 V 50 Hz, který umožňuje ty domácí spotřebiče napájet. Výkon toho měniče
je 150 watů. Kdybychom to převedli, tak říkají do češtiny, jaké spotřebiče lze tímhletím uvést do pohybu? No tak lze uvést například tyto spotřebiče. Menší elektrickou vrtačku, elektrickou pájku, šlehač a případně i holicí strojek a podobné spotřebiče. Kde byste viděl to využití toho vašeho nápadu? No tak to využití spočívá především ve všech těch případech, kde nemáme zavedenou elektřinu. Čili hodí se například v autoturistice, pro zahrádkáře, chataře, kteří nemají zavedenou elektřinu a případně i jako nouzový zdroj při výpadku elektrické sítě. No já jsem přesvědčen, že naši diváci by možná přišli ještě na spoustu jiných nápadů, jak tu vaši černou krabičku využít, ale možná, že je bude zajímat, jestli skutečně se s tím dá uvést některý z těch spotřebičů do pohybu. Já osvědčuji, jak říkají notáři, že tady vedou skutečně jenom dva kabely, že nikde žádná síť, nikde žádné napájení. Můžete nám pustit tu vrtačku? Mohu to předvést, dokázat na té vrtačce. Když jsme v receptáři ukázali tady ty svěrky, truhlářské, lištovací, tak jsme netušili, jaký o ně bude zájem. A tak jsme vlastně přišli na to, že tyhle ty výrobky, tyhle ty, to nářadí chybí spoustě drobných řemeslníků. Tak jsme se vrátili k panu Hrbáčkovi, ten našel právě tu skulinu v trhu a začal vyrábět tyhle ty přípravky. Povězte mi, co vyrábíte dál. No, lištovací svorky jako takové jsou pouze do rozměru liště 40 mm. Pokud truhlář potřebuje lištovat silnější lištu, potřebuji žít něco jiného a pak se požili třeba tímto způsobem truhlářská tužidla s tím, že ta lišta tady z boku se klínovala. My jsme přišli s tím, že lze tu lištu přitlačit takovýmto přídavným šroubem, který se lehce nasadí na to tužidlo a lze s ním tu lištu přitlačit. Jak teda lištu na rovnou hranu a stejným způsobem, jako jsme viděli tady, na hranu zaoblenou. Co je to tady? No, to jsou ty šrouby použitý obdobným způsobem, přičemž tady je přitlačujeme těmito šrouby malou lištu nebo malou desku na větší základovou desku. Výhoda tohoto šroubu je v tom, že lze tu matici po tom šroubu snadno posouvat tímto způsobem a nebo zakleknout do závitu a potom tím šroubem běžně otáčet jako klasickým šroubem. Ukážeme si, jak se přidělá ta lišta. Tak na to, co jsem ji podržel. Já ho mi podržím. Tak. Já tam takto přisunu ten přídavný šroub, lehce přitlačím, zasadím do záběru a zatáhnu lištu k té hraně. Drží, je to pravda. Co to máte tady dál pro truhláře? Dál jsme začali vyrábět brousicí válečky, protože truhláři přišli s problémem, jak zabrousit takovouto vnitřní hranu, v případě, že ji vyříznou třeba pásovou pilou nebo přímo čarou pilou. Používali mimo takových starobylých nástrojů, jako je třeba rašple, pilník, nebo brusné plátno na kousku dřeva, třeba takovéhle válečky na brusící frézce truhlářské. Vznikal ovšem problém v tom, že výměna brusného plátna, jak je vidět, je velmi zdlouhavá pomocí třeba tří šroubů nebo hřebíku nebo podobných nástrojů. Jak se to vyřešilo vy? My jsme použili vnitřní výstřední a potom jsme začali vyrábět celou řadu válečků od průměru 24, který je použitelný na běžné vrtačce s průměrem stříčidla 8 mm. až po truhlářskou frézku, která má upínací průměr 30 mm. Ukažte nám, jak snadno se tam ten brusný papír zasadí. Ano, já tady jeden takhle váleček rozeberu a převedu založení toho brusného plátna. Takže takovýmto způsobem zasadím, umotám okolo, zasunu zpátky, to plátno takovýmto způsobem přitáhnu, přitlačím k jedné stěně, zasadím jádro válečku, utáhnu a plátno drží. Jak jste se vůbec k tomuhle způsobu podnikání dostal? Vy jste truhlářem? Já jsem začínal jako obrábění dřeva, soustružení a podobné práce. A jak jsem se seznamoval s kolegy truhláři, no tak jsem se zjistil jejich problém a snažil jsem se jim pomoct. Čili tímto způsobem jsem se dostal až na takovouhle výrobu.
Moc času nám už dokonce receptáře nezbývá, ale na tu zajímavou výstavu, která se bude konat v příštích dnech na pražském výstavišti, vás pozvat musíme. Nejen proto, že tam receptář pořádá finále té naší soutěže Zdravě jíst podle našich předků, ale máme za to, že by mohla zajímat i podnikatele, kteří se zabývají potravinářským oborem. Taky se těžko loučíte se starou Tonetkou, s oblíbenou a krásnou židlí, křeslem nebo křeslem houpacím. Každý materiál se časem opotřebuje a to štípaný vietnamský bambus, kterým se Tonetky vyplétaly, vydržel léta. Co teď? Opravářů je moc málo. Našli jsme jednoho. Pan Milan Nedvěd podniká, až když přijde z práce a o sobotách a nedělích. Jeho adresu vám nepovíme. Práce má totiž dost a dost. A tak bychom neradi dostávali do redakce stížnosti na dlouhé dodací lhůty. A navíc přísné televizní předpisy nám to ani nedovolují. Chtěli jsme vám jenom ukázat člověka, který si váží krásných výrobků starých řemeslníků. Našel si svého koníčka a koníček se potom stal předmětem podnikání. Dnešní knihovnice pro podnikavé zbyde čas jen na jednu jedinou publikaci. Jmenuje se Stavební rádce České republiky, vydala Aldata a je to publikace, která obsahuje seznam 1200 stavebních firem z celé republiky. A protože, jak jsem četl v novinách, stavebnictví má konjunkturu, už se rozjelo naplno, je pravděpodobné, že si v ní rádi zalistujete. Naschledanou za týden u receptáře Nejen na neděli. Snažil jsem se začít něčem podnikat, ale nikdy povolení nedostal jsem podnikat. Na smrtelný posteli mi řekl děda, koukni, máš-li tuhle velkou touhu, neváhej a poukni. Už je to tady, nemusím už zdrhnout, už se můžu u nás doma do něčeho vrhnout. Už je to tady, nejedno znám řemeslo, rozjedu to, divil bych se, kdyby mi to neneslo. A když budu hodně dělat, možná budu v ranci, život je hned nějakej lepší, když jsou pryč ty kánci. Už je to tady, možná, že mě čeká krach, nezblázním se, začnu znova, toho nemám strach. Celý život snažil jsem se začít něčem podnikat, ale nikdy povolení nedostal jsem podnikat. Na smrtelný posteli mi řekl děda, poukni, máš-li tuhle velkou touhu, neváhej a poukni. Už je to tady, z práce já mám požitek, lidi trochu závidějí, mají však ze mě užitek. Už je to tady, moje firma pokvete, nemusím se bát, že se mnou nějakej lenoch zamete.